Takže, ahoj Šimčo. Ahoj táto. Šimonku, já ti přeju všechno nejlepší k narozeninám, tímto oficiálně. Máme i když sice, ještě nemám. Máme sice 25. dubna. A já mám narozeniny 14. května. Ale, jak říká Šimča, narozeniny se blížej a my už jsme možná dva, určitě, možná tři roky. No dvakrát nebo třikrát na moje narození jsme odkládali výlet na toto místo. Ano, odkládali jsme tvůj narozeninový výlet a teprve snad po třetí se to podařilo. My jsme ve stanici, ze které já jsem naprosto unešenej. Která Šimonku se jmenuje Dolní Zlat. Ano, Šimčovo přání podívat se do Dolního Žlebu se konečně vyplnilo a přáníčko se splnilo. Tato stanice, ta prostě snad nemá chybu. Já se nebudu dlouho vykecávat a rozplývat, protože to všechno uvidíte. Jo, jenom je chci to tady říct, nádherný. Jenom chci říct na začátek, že není ráno, je něco víceméně okolo poledne a my vlastně nezačínáme, my už jsme v plném šotouském běhu, protože už jsme byli Šimčo ve stanici. Děčín prostřední. Ano, ale ta sice nebyla špatná, ale s takovouhle nádherou, jako je tady, se to vůbec nedá srovnat. No. Takže my už máme něco za sebou. Výstraha, něco pojede. Dobře, tím pádem to urychlíme. My už máme něco za sebou, o to vás samozřejmě neochudíme. To si dáme na začátek a potom přijdou na řadu vlaky z Dolního Žlebu. Šimonku, jo, rychle končíme, protože už tam něco je. Rychle pozdravit fanouškům. Jo, já zdravím vlaky a autobusy a Petra Řídla. Tak, to jsou tvé pozdravy a moje pozdravy jsou pro Jan Kluka a Tomáš Rutar. Takže všechny vás moc zdravíme. Jo. Užívejte si dnešní video, protože počasí je sice takový trošku aprílový. Před chvíli byl neskutečný slejvák s deštěm, ale zase teď trošku vykouklo sluníčko, takže možná bude z deštíček, možná sluníčko, ale uvidíme. Tady je to nádherný. Šimčo, pocáčka, pojď na to. Jo. Jo, kluky mám a tašku taky. Jo, já jim mám vůbec. Ještě tamhle teda v domečku je paní výpravčí, co nás velice překvapilo, tak doufáme, volno, že to tady s náma nějakou tu hodinku vydrží teď odpoledne. Zatím čau a my se jdeme podívat, co se to tamhle blíží. Jo, čau. I když vlastně pozor, začátek bude prostřední žleb a tohle to bude až potom. Jo. Šimčo, je tu začátek dnešního neuvěřitelného dne. A my jsme v Děčíně prostředním žlebu. Kde teďka je pět nákladů. A tamhle bylo pět vyskládaných nákladů a jeden z nich se teďko rozjel. Takže je to úplně její začátek dneška. Pak pojedeme možná ještě o kus dál, ale nádherný místečko. Nádherný místečko. A hnedle koukneme, kam pojede, jestli pojede doprava. Jo, máš pravdu, už musí jet na Děčín. Kdyby to vzal doleva, tak pojede na tu... Sice doleva, ale na pravobřežku. No a tamhle máme zleva Vectrona ČD Cargo. Bastarda ČD Cargo, Metranc a Dolce Bana. No, úžasná sestavička. Mezi a tím ČD Cargo Vectronem to tam byl. Tam byl schovaný ještě tenhle ten. Co to bylo? Byl to Trax nebo Eurosprinter, Šimčo? Nevím, asi Eurosprinter po mně. Tak uvidíme. Tentokrát... A je další nápad. Ano, tentokrát zprava. To znamená, ten by se mohl vydat na tu pravobřežku, jako by na Mělník. Čověče, a to je co toto? To je co toto? Raypool. Nádherný vagónky. European Sleeper. Express, šim mi na začátek pacáček, protože to je teda úloveček. No. Ono to chvilku vypadalo jako, že to je jenom nějaký přejezd, ale pak tam lidi byli. Tak
ten jede taky do Děčína. Jo, to bylo podle mě nějaký z Německa. No to každopádně. No Šimčo, my tady asi čekáme. A jdem se okamžitě podívat na grab. No na grab, než tamhle ta flotila asi se rozjede, ne? Protože všichni svítějí, ty všichni pojedou. To nemůžeme odsaď odejít teďko. No to nemůžeme. No tak čekáme. Tak tamhle ta čtveřice těch nákladů tam pořád stojí. Ale my jsme zkontrolovali grab a Šimča hned přispěchá s vysvětlením, co jsme viděli a co se ještě objeví. No nějaký European Sleeper normálně. European Sleeper. Jo, z Bruselu do Prahy a já k tomu řeknu jeden takovou moji zajímavost. Šimčo, povídej zajímavost, ještě máš dnes chviličku čas. Já jsem někdy měl grab. Dělej, už to houká. Jsem někdy měl grab a na hlaváku jsem dělal příjezdy z Bruselu, takovýhle nějaký vlak Bruxel Smídy a tenhle bychom přesně viděli. Takže ES453 tuším, že European Sleeper. A ten jede teda z Bruselu na hlavní nádraží? Jo. A ty v zádech? Na nádraží Bruxel Smídy. OK, a ty v zádech máš ještě něco jiného? Kanopus. Ty máš v zádech ještě kanopuse a toho my známe. Ten je ze Zurichu, takže z Zurichu do Prahy a ten by zřejmě měl ještě předjet taky tyhle ty náklady. Pak by se teoreticky mohlo něco z nich rozjet. Jo, ale ten je v dolním žlebu teď, viď, byl na grapu. Jo, nějak v dolním žlebu má 130 trošku minut zpoždění. Chudák, tak na ně čekáme. A tam jsou ještě jako nábezky dva, tam po té kolejku jel ten vlak. Pozor. Pozor. Tak tam je pořád nábez, tak směrem proti. To bude kanopus, Šimčo, tohle. Jo. To si myslím, a že bude on. Tamhle bohužel jsou chlapi v kolejích a něco dělají. Takže my musíme počítat s tím, že možná vlaky budou houkat i na ně. A jsme měli možná nějakou námačku. Ano, kanopus. EC4-5-9. Nějaký spánkovej, ne teda, lůžkovej. A tohle je klasický sleeping. Hele, sleeping car, to je úplně přesně ten, kterým my jsme, Šimonku, jeli... Do Popradu. Ano, do Popradu. Nebo nějak Poprad, Tatry, někam tam. Tak, takže to máme tyhle ty dvě osobky a mohl by se vydat na cestu zase nějaký náklad. Jo, třeba tamhle ten jeden z těch čtyř. No, okej. Tak my jsme si popošli tady blíž týhle z té krásné trojičce, bohužel ten ČD Cargo Vectron se nám tam ještě schoval. A teď já řeknu, tamhle stojí voda Šimča, v tom... Šimča ji tam odhalil, takže... My se tam možná na ní půjdeme si podívat, ale je pravděpodobný, že nám něco přijede od Děčína, anebo jakoby přes most. A nebo taky od Německa. A nebo taky od Německa. Tamhle to bliká zase na návěstidle. Já už asi nebudu. Ten návěst bliká směrem do Německa. Tadyhle dávají pracovníci už pozor, takže já asi zůstaneme na chviličku tady a něco se nám tamhle možná za chvilinku vyloupne. Jo. Tak ozvalo se. Nějaký vektor, já si mohutně zahoukat. Ano. Že ještě od zvěna tady byla hodně dlouho slyšet. Tedík. A byl to tedík. Máme pozdrav od pasažérů, úžasný. Vypůj to na Berlíner, jo, EC171. Z Berlínu. Berlíner z Berlína. Berlíner z Berlína. My se prostě musíme jít podívat na tu vodu. Na maximu půjdeme, ale musíme tady počkat ještě na ty náklady a tamhle furt to tam bliká na tom návěstidle. A máme tady asi další Berlíner. Ten se vyloup pro změnu od Děčína. Jo, asi pojede. Hele, on možná pojede. Na tu blikající návěst. On by možná mohl. Tak, bude traverzovat sem k nám. Ještě aby nám to tady nedal teďkon. Linda. Linda, jo. Díky. Šimčo, svíčková jede okolo. Svíčková jede okolo, nemyslíš? Jo, je vlastně svíčková. Je to možný.
A teď dvakrát nějaký vetrohouk, no a nějaký z těch, kteří pojede. Ještě tady, a je to ten metrán zubaj. Ještě tady doznívá ozvěra v údolí. Přehodila se mu vypka a ten zřejmě, že mi teda už pojede na tu pravobřežku, jo. Jakože na Mělník. Pěr Mělník, a... malý ujezd a tak. Dále. Šimča tady. Už tam na nás pomrkává. Oni jsou tam dva chlapy. Tak, teď už se snad dočkáme, že pojede na ten most. Díky. Ahoj. Ahoj. Díky. Čau. Ahoj. Šimčo, měli jsme někdy takovýhle krásný pozdrav? Nevím, budu mě na. Houkačku ještě okýnko. Tak co, zahne tam? Tamhle vzadu je právě ta rozdvojka, kde to jako se to rozbočuje na Děčín a na ten novej železniční most. A zase nezahýbá, máš pravdu. Na tu pravobřežku. Jimmy, připomeň mi, já si to teď nemůžu vybavit. Kde jsme byli na té pravobřežce, tam v té stanici, jak jsme pak měli ten vejlet ještě na tu muzeální... Ale ne, Březno to bylo, ne. Na tu muzeální, na tu železnici. Ne, jo. Jak se to tam jmenovalo? Velké Březno, nebo Malé Březno. No tak prostě tahle trať. Vlastně jakoby pravobřežní, i když my to teď máme opačně. Jo. Takže dlouhatánský metranc. A ten směřuje tím pádem dolů na Prahu do Sedlece a zřejmě jakoby do Libně. No to se uvidí. Ale tady Černý gard do Praxí. Co nás to překvapilo od Děčína? Sviští tam po té koleji, co stál ten metranc. A jede nahoru na sever. Jo, jo. No my jsme se Šimčou zkontrolovali grab. Tamhle teda mezi tím doklouzal jeden metranc. No, to bychom nebyli my, aby jsme nespůsobili nějaký zádrhel okolo Mělníka, takže opět provoz když zastaven. Když abyste neslal zase nějaký další. Úl. Mezi Libichovem a Mělíkem provoz zastaven. Teď je 10:30, mají tam psáno... Do 12. Takže je možný, že tyhle si náklady, které tady stojí, možná majec jakoby směrem na Mělník. A teď na tu pravou břežku nepůjdou, protože se tam zatím nejezdí. No, jo. Uvidíme. Něco nám před chvilkou houklo do zad. Budeme ve střehu. Ale z mostu přijíždí jde z kargo. No tak přece jenom z té uzavřené pravoběžky mě to přijelo. Máme tady ID z Vectrona. Jo. Jenom LVčko. Díky. /7 Šimonku, nepamatuješ si ho náhodou podle čísla? Možná jo. 7-4-7. Jirka Vectronu a jeden Vastart. No a máme tady metrans. Ten pojede zřejmě zase na Děčín. Jo, díky. Takže toho ta výluka teďko nebude trápit. A ten IDS Vectron má svůj výluka směrem k nám. Máš pravdu, Šimčo, ten si to přehodil, takže možná pojede zase někam na Děčín. Uvidíme. Tam jeden IDS Vectron
si myslím o tom IDS Vectronovi, že protože to je měl mít Liběchov a měl mít je myslím... Počkej, je měl mít blíž k nám? Nebo není? Liběchov je blíž k nám. Jo, tak to nemohl přijet. Já jsem si myslela, že by přijel zraň. Hele, on jede na tu uzavřenou trať. Tak to je překvápko, on tam jede. Protože já jsem si myslela, že ten IDS Vectron jako přijel z rančíru ze Mělníka. Ale chtěl jde směrem dolů, ale jak tam je ta výluka, tak nemůže, až si přijel sem a jede dolů, ale to není kvůli tomu, protože Liběchov je blíž k nám. Tak když ho tam pošlou, tak to zřejmě nějak se to prošťouchne třeba za nějakou chvíli. No tak sláva. Takže no, máme první vlak odsaď, který jede na most. My se tam možná zkusíme se Šimčou potom někde ještě dojít kouknout podél kolejí, jestli se tam bude dát dostat, aspoň na chvilinku tam kouknout, protože tam to bude opravdu překrásný. Tati, RSA! No co se to tam zjevilo? Hele, to mezi tím vlastním a tím DP Vectronem asi je kolik pro vetrán, takže už tam vyjel odsaď druhý vetrán. Úžasný. No a přehodila se mu vyhybka a jede IDS Vectron. Tak naše jede zpátky. Děkujeme moc. Naše domněnka asi platí a jede si do Děčína. Jo. Čau! Nádherný mávajdy. Ale tak on asi přijel jako... Teď nevím odkaď. No přijel z té pravobřežky, no, zajel si sem a teď jede do Děčína. Asi no, si pro něco. Z pravobřežky z nějaký stanice. Tak, od někaď prostě. Máme a máme tady další kousek Šimi. Jo. Traxe RSL. HSL. Ne HSL. Proto by bylo jak růz tou oranžou. Hele, a teďkon jsou to zcela evidentně auta z Německa, takže koukneme, co to je za auta. Jo. Ale ty vyhybky, co se tady přehazovaly u nás, ty možná jsou ještě pro něco jiného. Ale jo. Ten je krásný. Ahoj, mávačka. Vlajky. Šimčo, vlajky, Vlajku. Rychle říkej. Německo, Rakousko, asi Belgie. Česko, Slovensko, Maďarsko. Kámo, ty jsi expert. Já myslím, že to máš dobře. Takže Toyota. Ale neslyšíš něco od mostu? Jako se mi to zdá? Ale on... Aha, tak on tam jede na ten most dokonce. Ne, nejede. Ten se tam... Jede. Tak ten se tam hadí prapodivně. Nebo já jsem si vlastně jenom myslel, že odsaď po tom mostě nejezdí žádná osobka. To by neměla, jako to by asi neměla. Vlastně ještě nejsem jistý, jestli nejezdí nějaký osoba typu v pravobřežce, Děčín, Ústí, ale odsaď z prostředního žlepu po tom mostě do Děčína rozhodně nejezdí žádná osobka. Ale ještě jsem tam zahlídl nějaký Lexusy mezi těma Toyotama. No škoda, ten most tam to musí být krásný. Mě to tam teda strašně láká se tam jít podívat. No tak, počasíčko nic moc, teď nám začalo pršet. A tamhle nám hned něco vyjíždí, my jsme tam nakoukli. Jdeme se podívat jenom na začátek toho mostu. A tady máme Rumburg, Deutsche Bahn, Desiro. To znamená osobka tady. Od Děčína nahoru na Německo? No, ono jezdí nějak jako, že z Německo do Rumburku. No, tady už je začátek toho nádherného nového mostu, který byl v rekonstrukci. Tady bylo strašně dlouho zavřený. Tak, teď trošku zmokneme, ale to nevadí, ono to bude na chviličku. Tady přenádherný, tamhle na opačné straně je zase ještě překladiště nějaký ranžír. Ano, ty to tady je jenom jednokolejná. No já sám. Tamhle je hromadé. Tak, jdeme zase zpátky. Teď nás to tady teda maximálně překvapilo. My jsme zrovna byli se podívat u toho mostu a chtěli jsme se jít podívat na Maximu a dva kapty rejni.
Chlapi jedou na děčí. To je jasný. Jedou na děčí. Na děčín. Ano. Teď nás teda maximálně pržekla. Oni tam nebyli vidět vůbec, ani slyšet. No a po cestě na Maximu musíme natočit tady nádražní budovu v prostředním žlebu, která už je tady teda hodně taková schovaná. Dolní žleb Bad Schandau a na druhou stranu Děčín. A Děčín prostřední žleb. A já jsem tam viděl tabulku, že nějaký jako zákaz parkování po nějaký zvězdem pro pana Bobáka. Aha. Pod pokutou 1000 korun. Možná, že tady někdo v tom bydlí, čověče. Těžko říct. Je to teda trošku schátrala. Už to viděla. Každopádně tamhle se to rýsuje. Tady jsme u toho dojčebánský elektrona. Pržet už naštěstí přestalo. Přestalo? No my se dojdeme kouknout tamhle. Do toho malinkýho dieselovýho rančírku. To máš pravdu, malý dieselový rančírek. Jsme ušli pár kroků, Šimča je trošku nervózní, protože asi se takhle něco objeví a my nevíme, co to je. Ano, slovenský Vectron. Já jsem mu říkal, pojď natočit tu Maximu, stejně něco prošvihnem, to je vždycky, s tím se nedá nic dělat. Ale Maxima tady v Šimčově malém dieselovém rančírku, co? Podobný mám doma. Máš takový doma, jo? Lebo si ty kolejišti. Tady je to všecko zavíkolejkovaný, tak asi tam může vlízt, tady se nám nic nestane. No je tady. Hele, má tam nějakou ceduli? Něco IDS? Hustý. No Šimču, je to jasný. Provozovatel IDS Cargo. Maximy. A tady jsou ještě nějaký... Tady jsou ještě nějaký vagonky. A Maxima je má taky ještě nějaký. Ty brďo. No tak to i takhle poprvé v životě vidíme zblízka někde zaparkovanou, odstavenou. A moje oblíbené cedulky. Voice Turbo Lokomotive Technik Kiel. Produkt Maxima 30 C něco, to nepřečtu. A z roku 2009 každopádně. Maxima 30 CC. Takže... Čověče, tak Maxima je z Kýlu, jo? Jediná tady. No ne, uvěřitelné. Kde podle mě ten slovenský Vectron na most? Jel na Mělník, jo? Je to možný. No teda, tak Maxima. A tady je hodně nějakých těch zrnin. Tady jsou ještě odstavené nějaký vagonky. I systémy. Tady ještě jednou. Lopek Turbo Lokomotive Kiel. Hustý. No takže teď máme definitivně potvrzeno, že to jezdí pod IDSkem. No tak dobrý. A tady je asi, z toho bych se mohl složit pěkný vlak tady z těch všech. Z toho by si vyskládal, no neboj. To by si vyskládal určitě. Dlouhý vlak, tak. Z toho si skládal. Takže tolik. Ale nevím, jako, co tady dělá. Kdo? To Maxima asi tady nějak no teď jako nemá odpočívá. Co dělat, tak tady odpočívá, no. To je brďo. Takže tolik malinká návštěvička tady v rančírku s Maximou. V dieselovém rančírku s Maximou. Ještě jedna věc. Šimča ještě něco objevil. Tady jsem objevil ještě jakovouhle věc a F je podle mě jako, nevím, podle mě to je nějaký otvírání nebo něco. Je to možný, že se tím nějak otvírají ty vagóny, jo. No bude hele, tamhle ještě taky něco, co by se... Mohlo podvat otvírání. Jdem zase zpátky, ať nám nefrkne ještě něco dalšího. Jo, ale musí. No, už nám to frnklo. ČD Cargo, tamhle ESO asi. To nevadí.
To nevadí, nádhera. Myslím, že dneska jí ještě, myslím, že dneska bude mít nákladů víc než dost. Op. No, nádhera. Tady malý randírek z Voltech Maxima, úplně super. Vracíme se od Maximy a máme obrovitánské štěstí, Šimčo, můžeme trošku uhnout, pojď tady, až z nás pan Fíra není nadšený, nervózní. Máme tady zase nějakýho. Hele, ten možná už jel dolů, to je ten no. E186 138. Jo, to je nějaký stejný. Tak on tady zastaví, no tak se na něj můžeme kouknout. Jo. On to mě něco někam dovést. Co někam dovez? Musel to být v krátké jako vzdálenosti. Tak asi jel jenom do Děčína. No, asi jenom do Děčína. Ale kdyby to byl Eurosprinter, tak je to 185, ne? Je to tak? Podle mě jo. Takže 186, 138. Halo, kdo se jede? Ale má Německo, Rakousko a Polsko. Jo. A co dělá v Čechách tím pádem? No, jsem právě chtěl říct. To je zajímavý. No, tak traxík tam asi zase rozsvítil, jakože pojede zase zpátky, tak možná, že pojede. A Šimča si tady přál na tom německém Vectronu natočit jeho oblíbenou tabulku. A Šimčo, a ty říkej teda ty země, co tam vidíš. Máme nám něco, ale to bude ten osobák z Rumburku, k tomu se vrátíme ještě potom. Německo, Rakousko, Belgie asi. Aha. Nizozemsko, Slovensko, Polsko, Česko, Maďarsko a Hrvatska neboli Chorvatsko. Výborně. Já to dopovím dáme k tomu Desíru, který teď se vrací se zpátky do Čína, že to je klasický. Jak se to jmenuje ty vlaky, které jedou za hranici a pak se zase vracejí? Příhraniční. Příhraniční. Je to klasický příhraniční vláček, protože jede z Děčína, zajede do Německa a potom, no tam nevím, jestli dojede až tam. Myslíš, že jo? No asi jo, asi jo. A projede se kousek Německem a vrátí se zase zpátky do Česka, do toho Rumburku. Protože ten Rumburk vlastně, ono se tam je ještě jedna trasa spodem, ale tam asi jezdí jiný vlaky. Tam asi jezdí jiný. A takhle dolem, myslím, že to je nějak možná trasa i na Liberec, ale ta ne, ještě vůbec nevím, jestli vůbec by se nějaký vlak tam teď dostal do Rumburku. Dobře, Šimčo, my jdeme zpátky na to naše místečko, kde jsme byli předtím. A musím nějak vymyslet, kdy my se odsaď dostaneme. Jenom pro tebe tamhle 193 377 má ten Vectron. Super. No a traxík se vrací zase zpátky. No opravdu, že jo. Díky. Za kam pojede? Pojede do Děčína? A nebo jede na most? Pojede na most. To už by asi traverzoval. Já on pro mě nemusí moc traverzovat, když jede. No kdyby jel do Děčína, člověče. Jede na most. Ne, jede na most, je to tak. No a máme tady traxíka. Je tady první vlak. Který tady asi bude stavit, protože má svůj. V našem narozeninovém dolním žlebu. Jo. Šimonkově narozeninovém dolním žlebu. Já už jsem prohrál dvakrát jedna své narozeniny. A máme tady traxe, možná, že by to mohl být i ten. Kterýho už jsme dneska viděli. Děkujeme moc. Možná, že to je on. Díky. On nám tam tak trošičku ujel v tom prostředním žlebu. Díky. Trax tady bude stavět, protože tamhle má stůj. Jo. Šimčo. Nejdem ho pokouknout ještě. Můžem. Běž mu zavolat do okýnka, že děkuji za pozdrav.
Čech. Proč by to nebyli, že to Čech je kargo? Takže 388093. Pojď, ještě obubejdem. Děkujem za pozdrav. Nejeli jste z Děčína už nahoru? Ne, reží. My jsme někoho viděli. Reží. Jo, okej. Okay. Tamhle jsou náměstidla. Ale Šimonku, tohle je teda... Šo to místo... Neskutečný. Jo. Hele, padlo mu to tam, myslím. Volno. Takže pojede. Nádherný. Pomalinku to rozjede. Má to tam. Šimčo, nechceš mít narozeniny častějiš? Já teda teď o tom přemýšlím a říkám si, není tohle nejhezčí stanice, ve které jsme kdy byli na vlakách? Asi jo. Já teda jsem o tom začínám být 100% přesvědčený. Protože tohle je teda absolutní nádhera. No já mám narozky 14. května. Takže bychom si to dali... Že bychom si to dali za 14 dní ještě jednou, jo? Ne, ale nebo za 3 týdny. Že tady jsme docela blízko k jejich narození. No teď to je právě kvůli tomu, ale že bychom pak jeli v květnu ještě znova třeba. No, to není špatný nápad. Já jsem teda úplně nadšený. Já taky teda. Váska, jestli paní výpravčí z nás bude taky nadšená, no a tak snad to nějakou tu chvíli tady vydrží. Čau, začíná být nadšený, já jenom chci... My jsme sice v tom prostředním zlevu prošvihli dvojičku Vectron Cap Trainu, ale teď tady máme aspoň jednoho. Já chci bleskově jenom ukázat, že tohle je nejlepší shuttle lavička na světě, protože na tu si sednete a máte neskutečné výhledy přes Šimču na jednu stranu i na druhou stranu. Jo, a teď tady máme dvojička Vectronu, Šimi a dávej pozor, proto... Protože za ním něco je? Ty říkáš, že to leasingáč? Jo, podle mě leasingáč Vectron. Dobře. Díky. Děkujeme moc. 193, 893. Ahoj. A máš pravdu, leasingáč to byl. My se tady dáváme teď svačinku, takže my jsme úplně ve střehu, ale bude to asi Berliner. Jo, a je on na obě dvě strany, do Německa i do Německa. Aha. Kačena. Kačena s mávačkama. Můžeme Šimčo samozřejmě doplnit, že my jsme už vlastně skoro hodně, hodně blízko státní hranice. No, strašně. S Německem. Školou, nebo jak se to čte. Tak no. Nějaká stanice, která už je v Německu. Nějak to tak bude, takže vlastně jsme kousíček od místa, kde Labe vtéká do Německa a jsme na úplných hranicích České republiky. Jo. No a Šimčo? Máme tady vějakom Vectrona. Vypadá to, že to je náš starý známý. Kde my jsme ho viděli? Někde tam pod tím Brnem, ne? Asi jo, někde tam. Ono to vypadá jak MRCčko, ale má to znak Beacom. Řekneme si číslo. Děkujeme moc. Díky. X4E 60632. Ahoj.
všechno odfouklo, ty cisterny. A chytil se, chytil se. Aby kdyby dobrý. Ještě letělo něco našel, tak abych potom... Co se to žene? Tak pro změnu Vectron. Ale... DBčkovej Vectron. Nebude Vectron, ne DBčko. Ne DBčko. Myslím, že veze auta do Německa zřejmě. Jo. Ale má tam nikoho? Měl tam nějakýho pičáka? Očko to bohužel jde. Já to taky znám od někať, ale nejsem schopný si vzpomenout, co to je. To máme tady na nějakém tubovém lakru, ale nevím název, jak se jmenuje. A to, máme ten dražší, co je Trax? To by mohl být ten Trax, který my jsme viděli už v tom prostředním žlebu. Jo. 0,3. Jo. Děkujem. Můžeme si ještě doplnit, že cesta sem do dolního žlebu je poměrně jako dramatická, protože tam asi... my jsme samozřejmě jeli autem od Děčína. A... No tam je asi, no taková, odsaď trošku jak ten peron, taková silnička. No. Takže když se tam s někým potkáte, tak musí někdo couvat a prostě se musíte nějak vyhnout. Tamhle na opačném břehu je silnice pěkná, ale po té se sem samozřejmě nedá dostat. A to by byla cesta... přímo z toho prostředního žlebu. Tak no, takže z prostředního žlebu autem sem do dolního žlebu je opravdu dobrodružství, protože to jede po ubočí tady těch skál, je to no uzonká tady cesta. No a taky není úplně dobře, z kopce do kopce. Jede taky hodně, prostě málokrát za... Málokrát za den. Šimonku, můžu ti říct takový překvapení, že právě teď ho máš v zádech. Takže Děčín, Rumburk jo. Se nám blíží do dolního žlebu a ještě jednu informaci máme, že jsme to se Šimonkem opravdu prohlíželi a když se jenom takhle rychle otočím, tak tamhle vzadu po levé straně ten ostroh, tak tam už začíná potom státní hranice Česká republika, Německo. Jo, a teď já jsem se voholít a já jsem úplně viděl, tam je stůj i to volné. Tam byli no vidíš to. Tak už byl jenom úlomek trošku toho stůj, jak se měnilo. Takže Desiro, směr Rumburk, přes Německo. Děkujeme moc. To je jak Arriva v Sedleci prostě. Jdeš ještě zkusit vody s Šimčo? Jo jo. Už seš tam, tak za chvilku. Tak je to tady. Směrem od Německa je výstraha, ale trvá to vždycky dlouho, než ten vlak jede. Je to tady ústecká linka U28. Jo. A pojede do Rumburka. Máme to tady krásný, protože na obě dvě strany máme návěstidla. Jo, u sebe akorát víme, že když je nějaká návěst směrem z Německa Duček, tak vždycky než ten vlak přijde, trvá to díl. Tak to trvá dlouho. Leč. Z Čech do Německa to jede skoro hned. Takže Desiro do Rumburku. A vypadá to, Šimčo, že máme začátek té dešťové přáky, takže se budeme muset někam schovat. Jsme tady trošku schovaný pod stříškou. Tady osobáček i na tu druhou stranu. Děkuji moc.
se žene něco. Mít zase Katrin Vechtruna. Od Děčína do Německa. Myslíš, že je to Captrain? Asi jo. Člověč, asi je to ten možná, co jel dolů. Asi jo. Za Captrainem, Šimčo? Asi Captrain Trax. Ty jsi hlásil Metranc, ale není to Metranc. Člověče, možná, že to je opravdu Captrain Trax. No. Ty jsi měl si pravdu. Asi, jo. Kámo, to je nějaký diesel? To je diesel! 285-117! Šimčo! To byl Herkules. Můžeš mi říct, co to bylo? No tak to jdeme hned studovat. Jo, to jsem z toho teda uvytržení. A když si to hned zase dodeň. No tak vypadá to na Berlínera. Šimi, stahovačka Berlínera, koukej. Jo. Nemá vůbec, Matěj vůbec nemá sběrač. Děkujem. Díky. To dává nahoru. Šimčo, a my se musíme vrátit k tomu, co jsme viděli ještě před chvilkou. Protože, chceš to říct ty nebo já? Já to řeknu. Řekni to ty. Jenom chci tady najít. Viděli jsme pro nás opravdu absolutní raritku. Která se měla číslo 285, 117, čárka 9 a byl to asi nějaký Captrain Trax. To, prostě Captrain Trax dieselovej. No ne, asi, zcela určitě. Jo, zcela určitě. Německej. Dieselovej Trax, takže to je snad ještě lepší úlovek než Maxima. Jo. Takže jsme viděli opravdu pro nás neskutečnou raritku a bylo to tak. Takže jsme se dozvěděli, co jsem třeba vůbec netušil, že Traxy můžou být i dieselový. Ale zřejmě... Netušil, ono to vyvělo malinko jak Herkules. No, ale... Já jsem si úplně z dálky myslel, protože... Ne, já už jsem si pak byl jistý, že to je Trax. To jsem já si byl jistý. Já jsem si z dálky myslel, že to je, jako je Trax, jako... Trax prostě elektrický. Tak, ale pak najednou koukám, nemá to sběrač a jde z toho nahoře horko. Neuvěřitelný zážitek. Dieselovej Trax a naše premiéra. Jo. Tak za chvíli si dáme Desiro do Čech, ale předtím... Zase jeden... ten leasingáč. Leasingáč. Já mám pocit, že ta dvojička se rozpojila vlastně. A teď jdou dva směrem na Německo. Máš pravdu, tak vždycky jakoby vracel zpátky. Takže nerozdělila ta dvojička a že Captrain byl nahoru a leasingka čláky. Je to možný. Jo. Tak teď to zkusíme, jestli to nebyl ten sympatický Fíra, který nás tak nádherně zdravil. Vyšel tam, ale... Není, je to tenhle zmíděnej. Tam ten frčel zřejmě až do Rumburka. Tenhle možná je z toho Šéne, člověče Šimi. Není? Nebo Šény? Šéna? No. To je takový, to byl osoba, který jel před chvílí, my jsme ho netočili. A nejel do Rumburka, ale zajel jenom asi do Německa a teď se vrací zpátky. Prostě mezi dolním zlobem a myslím, že tou Šénou není žádná další mezi zastávka. Tak. Ale trošku na blojí skalní, ne? Asi je opršenej.
Nebo bylo v myčce. Ty myslíš, že šel do šény jako na myčku, jo? Ne, vlastně to je blbost, podle mě. Všem, já myslím, že máš hlad, jdeme si dát obídek. Jo, já mám hlad. A máme tady dalšího Captrain Vectruna. No pro změnu Captrain. Šimčo, je to elektrika, ale taky stahovačka. Jo. Musíme to začít pozorovat. To bylo jen tak, tak. Teď už má sběrač nahoře, ale 100% tady jezdí na stahovačku. Zajímavou situaci, protože směrem z Čech do Německa je stůj. Ale jede tady asi nějaký berlíner. Ale do Čech je volno a tam něco zřejmě zase pojede, ale tam to vždycky trvá díl. No. Tamhle v dálce za mnou už možná něco vidím, každopádně berlíner. Asi jo. Koho typuješ, čím, co s Braillem má? Já si myslím, že by to mohl být Maxo. Maxo. Co myslíš ty? Maxo. A řekl bych, že jedeme trans do Čech. Tak Maxo stojí. Nebo nestojí? Maxo. Není to Maxo, je to Tedík. No já jsem to myslel, že to je Tedík. A ten metrans teda jede taky strašně pomaličku tam, jestli je to metrans. Je to metrans. No nic, tak stopujeme. Černé kargo. Máme tady nádhernou specialitku pro nás. Jo, DVčkovej Trax. DVčkovej dvojkovej Trax. Jo, já jsem zbublý z Česka na Černé kargo, jsem to řekl. Tak tady jede Němčour. Jo. 189.019.3. Díky. Moc. Čeho, já jsem zamával. Berlínerovi už to tam asi taky padlo. Už je tady. Ten do kýlu, ano, to je ten dlouhatánský. Seria, no, máš někam to tam Boržieria. Pěkné jsme to měli. Jo. Tak Vectronová přehlídka pokračuje. Teď to vypadá na nějaký placky od aut, ale Vectron čověče, Šimčo? Ceráckej. Aha, cerák! A ten je pěkný, tak se mi líbí. Ukázat? Tady někde jsem viděl, jo, 702 vyjíždí osobák odsaď do Děčína. Protože tohle, no. Když tady prázdňák podle mě, že to je, jako, že to jede z tohohle místa. A potom tady jede ještě drážďaný Litoměr, že celé město. Jo, už to vidím. Nějaký dlouhý osobák už taky. Už to vidím. A už tady nic jiného není. Tak nemáme tady sbírku moravských odrůd, ale máme tady sbírku Vectronů. Jo.
Takže tím, kterého jsme tady dneska ještě neměli, je E5-kový Vectron. Jojo. Směřující z Německa směrem. Jel pomalinku, teď vypadá, že se začíná malinko rozjíždět. Dostal zase kilometr, ne, Šimčo? No. Strašně dlouhej. Za náma je stůj, ale vypadá to na ten? No 100% to bude on, ten Trax, co jsme ho viděli. Už asi dneska po pátý. No, po třetí. Nebo... Jo, po třetí vlastně. Šimčův oblíbený chladící kontejner, ale vrtulka se netočí, takže asi nechladí, no ten je obouchanej, ten už toho schytal teda. No má tam stůj, je to tak? No počkej, tak zastaví nebo ne? Ale jo, už jo. Tak za Traxem se nám tam něco vyloupne. A bude to Dezír. Bude to Dezír, ano. Díky. Ta oblikačka pro mě nebyla pro nás, ale na toho Traxe. Je to možný. Tak zdá se, že se dolní žlad proměnil v pražské metro. Ze směru do Německa. Kontejnerové metro, Šimonku, protože ten předchozí, ten sotva tamhle zmizel za obloukem. V Německu. Asi už je ten už je v Německu. Dušo mi. Aha. Máme tady dalšího Vectrona. A musím brzdit, že jsme a zase brzdili. Jo, jak jsme brzdili do prostředního žlebu. Tak jsme, jak jsme brzdili, tak jsme jednoho takového bílého viděli. To je pravda, ale ten jel člověče do Německa, ne? Je to tak? No, do Německa. Tak se kouknem, 193. Pondět normální 9, od 100 od osobky. 964. To mi ten normální jako od rychlíků vektor na vodíceček. No, ale je to německý. To by nám tady nehouknul loucha teďko. Je to ten německý šimi. Zase má úplně tu stejnou tabulku, jak si čet na tom. Aha, člověče, máš pravdu, vypadá jinak ta tabulka. Nemá tam to Bčko. Ano, a má navíc Slovinsko a srbské škrty. Tak to je Vectron z Německa. Tak běž, já tu počkám.
jsme vlastně přijížděli do prostředního žlebu, tak jsme viděli i tyhle tři návěsy, takže to už je dneska druhý vlak. S návěsama. Kontejnerovo vektronové metro asi stále pokračuje. Protože tady je pravý nefalšovaný tečka Metrans. Vektron Metrans i Metransový vozy. No, interval je zhruba 3 až 4 minuty teda. Jo. Skoro zhruba tak dlouho, jako jezdí v Klánovicích osobní vlaky. A pro změnu zastavím. Díky. Díky. Český a hned ti řeknu šiponku. Takže možná i do Rumunska, nebo to má škrtný? Ne, má to škrtný. Mm-hmm. A má to Česko, Německo, Rakousko, no. Slovensko, Rumunsko nesmí, Slovensko smí, Polsko smí, Maďarsko taky smí. A má tam pro změnu stůj. Vektron. No a asi stále pokračuje to metro, protože tady máme i další Metrans. A i zase s Vectronem. Ale ten by tam má dole trošku vidím červeň na tom mobilu, to teďka asi ještě není vidět, ale já už to svým ostřížím zrakem s brýlem a vidím. No možná to není Metransový Vectron. 100% není. Protože tam ani nemá tu modrou tabulku. A teda v dolním žlebu tady teda, to je fakt metro, díky. Metransovo Vectronový. Hele, to je Akiem lomeno Metrans. Máme tam mámačky. Akiem Metrans, no, tak aspoň nějaká změna. A je německý. Je německý. 19937. Ten tam má ještě i nějaký nový země na té tabulce. No ten může. Německo, Rakousko, Itálie, to Maďarsko, Česko, Polsko, Slovensko, Chorvatsko, Slovinsko, do Srbska nesmí a do Rumunska a do Bulharska dokonce je může. Nepotkal jsem v Itálii náhodou? Ne, podle mě ne. Ale Vectron se ještě i trošku popojíždí, když tam má pořád stůj. Domovská stanice Praha u Hřiněve. Domovská stanice Praha u Hršiněve. Tady jsou asi všechny vozy to z Prahy u Hršiněve. Tak uvidíme, jestli ještě Metransovo Vectronové metro bude pokračovat. No a máme tady Cherry Cargo a ESO. Nebastard, Bastard. Díky. No a musíme říct, že Metrans už tady stojí málem 10 minut. Na postrku ne. Ne, to byly ty auta ještě spojený s tím Vectronem. Mě to mátlo. Nebo tam žádný auta nebyly, tak já už nevím. Ale teď tady máme jednu zajímavost.
protože tohle placka je vyrobená ve Tatra Vagong a Poprad. Takže asi tyhle ty podvozky neboli placky na ty kontejnery se nechává dělat metrans u Tatra Vagong a Poprad. Tak metrans tady stojí už 20 minut. Další bastard zase s prázdnejma vagónama. No, my máme 3:45, řeším čo a za chvilku budeme muset končit. A na čem oku, co pak chci říct? Že nás tady překvapil cenáckej Vectron. Který už jsme viděli vlastně, když jel do Německa. Jo. Ale bohužel jsme ho nestihli na to, že kvůli tomu stojícímu Metraxovi. No, Metranzovi. A Vectron bychom tam neviděli vlastně dál. Tam jel potichoučku a najednou tady byl. Máme za 5:04, projel nám mojí mír s Berlínerem. Metrans jsem tady asi zřejmě si ustal a dneska už tady si zůstane stát, protože už je to, no, skoro půl hodinky. No a on Šimonku, je ještě odzdola, vlastně za ním je osobák. Směrem tím, co taky stojí ten metrans, tak jede osoba. No, takže ten se možná do Německa nedostane, nebo ho možná pustí po téhle koleji, nevím. No, po téhle si to jsem právě chtěl říct. Pár slůvek na závěr od Šimči a jeho dnešního tak trošičku narozeninového výletu a splněného snu do Dolního Žlebu. No, jako super, můj narozeninový výlet o stojící metrans, dobrý zážitek. Výborně. K tomu ještě nějaký ten dieselový trak, Zlotok Maxima. Přesně tak. Že samý parádičky. Samý parádičky. My se pomaličko loučíme tady s Dolním Žlebem. Máme ještě zítra jeden den v okolo Ústí, takže uvidíme, kam nás to zanese na takovej nějaký malej půden a třeba budeme mít kliku zase na nějaký pěkný vlaky. Tak, pro dnešek všecko, děkujeme za pozornost, mějte se krásně a Šimovi vlaky zase příště. Čau. Čau. Kluky mám. A dieselovýho Traxe mám taky. Ne, počkej. To říkáš ty, promiň. Kluky mám, tašku mám. A tohohle metranze mám taky, Walter Maximu mám taky a toho Traxe, jak jsi říkal, tak mám. Dieselovýho Traxe. Jo. Tak čau. No, bonus musí být, takže z oblouku se asi něco vynoří. A bude to Šimonku? Víš, co ho kouknout napřed? Co to bude? Zcela evidentně něco slyším. Ty už něco vidíš, Šimi? Ale slyším. No já taky něco slyším. A za náma je volno. Tak. Máme to kompletní placáček. Asi jo, jestli teda nebude chtít nějaký konec, ale musíme se rychle zbalit a učit. Protože jinak zase si tam něco rozdíjí a my tady budeme muset počkat zase. Čau. Čau.